Dobrý, tak čau, tady je Tarike Michal, vítám vás u 47. dílu mojí nekonečné série a v tomhletom díle, jak jste již určitě poznali z názvu videa, já teda ještě nevím, jak ho pojmenuju, ale jak jste to už určitě poznali, tak dneska bude odpočinkový díl, půjdeme zase na výpravu za surovinama do jeskyně. Já jsem hrál malinko za kamerou, zkoušel jsem tady v horách najít zase nějakou jeskyni, tu jeskyni jsem našel, mám tady napsaný na papíře souřadnice, takže se tam vydáme a já se ještě půjdu malinko připravit, už jsem se malinko připravoval, připravil jsem se akorát torčky a nějaký perly, tak to jsem udělal dohromady. Výborně. A vydáme se teda tam. Tak jo. Jinak jak vidíte, tak mám u sebe chleba, protože budu hrát na obtížnost, ale se mi tady právě dole v té slime farmě, kterou jsme postavili v minulém díle, tak se mi tam spawnovali, i když teďka jsem asi nic naspawnovalo, ale prostě tady mám zapnutý easy. Zatím budu to hrát na easy. Tak jo. Takže já se ještě pustím stopky a můžeme vyrazit. Takže se ještě půjdu připravit nějaký bloky, si vezmu, dřevo si vezmu a jinak dneska máme sobotu 1. října, 2. odpoledne, takže se můžete se mnou s tím, kdy tady to video zase vyjde. Jak dneska jsem vydal druhý díl zabíjení draka. Jsem zabíjel draka na konci září. Fakt, takže mám fakt měsíční zpoždění. Ještě se snažím, teďka vycházejí každý den videa, takže tak zkrátka, dobře, ještě to moc není. No, hlavně ubírá. Čas ještě pustím ty souřadnice. A mám nějaký logy teďka. Dobrý, už jsem srovnal, hekš takš. Hekš takš. No co to je? Tak jo. Tak se ukáž. To jsem to chtěl, já ty bloky, tak se tady takhle vezmu. Tak cobblestone. Mám tyčky. Teď jsem si všechny bral, jo? Mám 50 tyček, tak to snad bude stačit. 400 taky torčí a ta jeskyně je na souřadnicích. X352 a Z-169, já se vám asi přepravím za kamerou. A nebo to nechám na kameře. A to nechám na kameře. Někdo se sem mluvil o farmu, že teďka se mi to bude hodit. Z té farmy mám tak 300 kvítů, takže to mám vždycky na stak chleba při každý sklizni. Já se tady teďka zkusím mrknout. Z 352, takže nejdřív pojeme na to X a pak půjdu na to Z. Dva tady tím směrem, jako já zhruba vím, kde ta jeskyně je, ale přece jenom radši jsem si ty souřadnice napsal. Abych to měl. Proč já se vlastně neportuju kurňa perlama a chodím do pešky, hop? Dojím se. A snad to dopadne líp než posledně, jsem šel do jeskyně na obtížnost. Já jsem to pak hnedka za rohem musel vypnout, že mi tam napadly skeletoni. Já i to jsem přehnal. O 200 to x, to ne, to jsem nenašel. Pojď, ještě jednou. Jo. A jo, tady to poznávám, tady ty stromy, tak to je dobrý, jak už budu za chvilku tam. No tady někde tady, myslím, že tam byla někde poblíž řeka. Jo, řeka, výborně. Nebo někde tady. Takže já si přesně nepamatuju. Byla to taková průda dolů, že to bylo přímo vidět, že to nebylo nikde. Jsem se prokopal a přímo to bylo. A mě? Dáme ho říct. Zombík. Pojď umři. Už je spatřil? Tak pojď. Umře nebo se ke mně dostane? Umře. Výborně a tady někde to musí být už. Není to tady už? Já vím, že to byla taková díra dolů. Prostě. A to není asi ono, nebo to je ono? Já nevím, to vypadalo jinak. No a můžeme se sem zajít mrknout. Už tu jsme. Kou? A nikam dál to nevede, že já tady vezmu aspoň tam kou. No ještě tady ke všemu jeden, no výborně. Počkejte. Má taková průva dolů, nebo že by to už vážně bylo tady to, já vím, že to tam
Já jdu zase tady tudy. A ne, to. Vypadalo jinak, to je hezky, já to je jedno. No to asi bude tady to, ale. Jo, to je to. Jo. Tady vlastně jsem na to koukal z tohohle pohledu, takhle nějak. Dobrý, takže je to ono. Našli jsme to. Já můžu vypnout z úřadnice. Vy to tady už nemáte. Nejdi prosvětlit tady tu část. A něco nevleze do zad. Výborně. Vezmeme kou. Půjdeme vykoupit stejný strach, jako když jsem šel na draka. Jak teďka vlastně. Kam na tu obtížnost nejsem zvyklý vůbec hrát. To mě vystačí jídlo. No, tak jako vždycky, když po mně to půjde, tak se můžu odportovat perlama. Bez problému, jako. To se mi dáte srandu. Tak já 3/4 hodiny tady za kamerou hledám jeskyni. A jich našel tady to, tak ještě tady jsem aspoň uhlí na stropě. To já čekal to, když už jsem to viděl, jako já jsem se nekoukal do ty jeskyně, takže jako já jsem tady to vůbec nevěděl, jako já jsem si říkal. Si říkal, dobrý jeskyně, jak to snad něco bude. Je to dolů, pohoda, je to velký. A ono to 20 bloků končí, tak jako, co to je? Já jsem si možná mohl opravit ten kompáč. Škrt. Já jíka potřebuji nahoru. Potřebuji se dostat nahoru a pořádně se tady ještě podívám, že neříkejte, že tady to je všechno. Není tady ještě něco aspoň, fakt. Já se s tím prostě nesmířím. Už já mám tady na tisky takovou smůlu. Takže jo, tady fakt už nic není, já tady musím ještě něco najít. Hej, lag je, teď jenom malinko ta laguje, asi se mi načítá svět. Už se to zase srovnalo. Ale tady už. Tady už je vygenerovaný tady ty nový bloky jednoosmičkový. Ale tady to uhlí, to můžeme vzít, když už tady takhle pěkně je. No když už tady takhle pěkně na mě čeká. A nějak, zásoby to nebo nějak hodně ubírá hlad jako. Hej, tohle byl ta pořádný lak. Ach jo. A z toho okno. Dobrý. A nevím, co to je teďka. Jestli se mi fakt načítá zpět, nevím. Kaj, tady už jsem byl, kurne, jsem tady byl za kamerou to prohledávat. Dávě scháně nějaký ty jeskyně. Joj. Tak, a odkopal jsem půlku kopce. No, obě noc, takže já se dojím. Pojď, já jsem. A když něco jiného, tak se aspoň dáme teďka v noci fajtící díl. Já se aspoň malinko protrénuju ty fajty s těma příšerama. Tady dlouhý je, já chci jenom ústupovou cestu potom. Dobrý, snad neumřu potom, ale je to v pohodě. Něco? Srpičky, to těch tady je. A meč do ruky, že se za to chvilku začne spawnovat. Já se aspoň říkám, protrénu ty fighty malinko. Ty slepice, jak tam jsou. A tam jsou vlastně nové bloky. No jsem tady v těch místech už byl. Tam jsou nějaký jeskyně. Tam je dole dneska skvěle, to na mě čeká. Tak pojď.
Brnko, ukaž se. A já to o mě vůbec nevěděl. Ale je to dobrý, našli jsme jeskyně, takže se sem zkusím ještě mrknout. Spousta nových bloků tady je. Výborně, vidíme, že už jsme tady byli. A výborně, tady to někam vede možná. Jo. Kurňa, jestli já jsem neměl jít zase do toho branchmineu. Dobře, tam jsme byli posledních několik těžících dílů, já chci taky pořádnu nějakou jeskyni regulární prostě. Branchmine, branchmine. Nemůžu full branchmineovat. Samozřejmě je to vždycky možnost, když už nemám co. Jít prostě do branchmineu. A to nikam nevede. Ale jak zase ta tráva, když jsem ji kopal. Pojď. Ale čarodějnice, zkusíme ji. A už mě spatřila, tak pojď holka. Ukaž se. Mám flame, takže si... Co to mám? Slowness. Mně to dále nepřijde, že jsem se pohyboval nějak mu a pojď umři. Tyjo, kolik má HPček, jak tady to mohla přežít. To je jedno. Umři ty svině. Tyjo, kolik toho má? Tak už umři, ne? Ty má takový dobrý meč. No konečně. Ty jaký dobrý meč jsem měl. Jo, prostě tady ten meč a skoro se mi nedával damage. Ale tři hlavičky. Ještě něco? Nic už asi. Teda, to mě dostalo, tyjo. Takový pár přežil a všechno. Prostě v plamenech a... Jak kdyby se mi vůbec skoro žádný damage zadával, kdyby se měl pomalu dřevěný meč. A ne, diamantový enchantovaný skoro s těmi nejlepšími enchanty. A ten krumpáč bych měl opravit. Aspoň malinko, ale kdyby mě fakt... Ten bych měl ztratil. Fortune. A lava. Jo, ale tady to vypadá dobře, jak jsou ty rovné stěny. Ta skoro nic se nespawnuje. Tak jako tím líp, ale já jsem říkal dát aspoň ten fajtící. Ha, creeper, výborně. Když jsem ještě neskoušel. A jak se otočil, ne? Ješ, umři, umři! Výborně. Uvažuje se nám těžší obtížnost. Přitom jenom teď už mám lepší brnění než tenkrát. Zombík. Spousta ovcí, krav, tak já jdu na zombíka. Hej, tady jsem byl už, ne? Co je tam to? Tam se mi to líbí. Tam jsou jeskyně. Hej, jak mě spatří už tady na takovou dálku, jak mě může spatřit tak na takovou dálku. Pojď. Hej, já mám lagy teďka, ne, teď ne. Co mi asi generoval ještě tady svět? Pojď, pavouček. Já jsem ho nemohl vůbec hitnout. Já ho nemůžu hitnout. Oj, tady toho je hodně, ale já nejdřív zkusím jít tamhle nahoru. Přesný zásah. Pojď, ukaž se. Jo, a tady to vede dolů, tak tady by to už snad mohlo malinko pokračovat. Výborně. Dobře, a tady je rozcestí první, jak tady se musíme rozhodnout. Nejdřív asi zkusím doprava. OK. No, myslím, že to tady končí, jsem chtěl říct, že tady to za nikam nevede, ale vede. Pojďte, ukažte se. Tady to vybrakuju, osvítím a příšery mají po všem. Marně. Čili pravou stranu máme prozkoumanou, tak teďka půjdeme tam doleva. Jsme tu.
No teď doleva. Ale tady ještě něco je. Je tu něco? Haló. Dobrý den. Máte tu něco? Na prodej. Tam další jeskyně a tady je buglí světlo. Tady se budu plavit hodinu. Ani se vidím? Dobrý. Zbavte mě tohle, to tady nechci. Železo a vede to dolů. Další železo. OK, až jdeme se těžit. Těžíme to tady. Paráda. Dojím se, když mám teďka chvilku klid ještě. Hodně koulu. Štěrka, ještě to někam vede. Tak se ukaž. Co skrýváš? A konec, výborně, že to jdeme vytěžit. Ne, není tam konec. Ale co? Já tím tady jdu vytěžit. Teď jsem to tady nechal docela dost. Nevytěženýho. Dobrý. Blízko. To se bude hodit. Páč železo je výborná věc. Dá se z něho dělat spousta věcí. Další železo, když kopu uhlí, tak to je dobrý. Železo zachovaný za uhlím je vždycky dobrý železo, kvalitní. A uhlí schovaný za železem má vždycky dobrou výhřevnost. To si vždycky pamatujte. Čili jakmile za uhlím najdete železo, vždycky to železo těžte, protože to má větší odolnost než normální železo. OMG, co to zase kecám. Ach. Tak jo. Ještě něco? Další uhlí? Pojďme, tady železo ještě. Železo s větší výdržností. Hej! Kušně kouše štěrk, koušení štěrk, pomoc. Ty kouše štěrk. Užij ten hloupý štěrk je proti mně, zkusíme jít sem dolů. Výborně. Pojď železo. Železo. Konec. Ještě něco tady. Jo, tady o to uhlí. Tam je další uhlí. Co skrýváš za taje? To je... Dobrý. Ukaž se, máme nahráno 17,5 minuty, takže to je dobrý, čas máme a ještě tady něco vedlo dozadu, mám ten pocit. Hej, buk. Buklo mě to tady, mě to tady buklo. Dobrý. Ale tady jsem zapomněl železo, tak to vezmu. Budeme pálit o 106. Všechno to spálím, kolik mám železa. 45, to už není zase tak málo. Teďka mám pocit, že mám ještě něco v peci. No, ne v peci, ty truhle. Ze který to vždycky z té pece jde. Jo, a tady je konec. OK, tak tady nic nebylo. Ještě někde tady, myslím, ale byla chodba. Myslím, někde dneska ze začátku je tam byla schovaná chodba. Tam se ještě zkusím mrknout, jestli tam něco nebude. A pak tam samozřejmě byla ta velká jeskyně dolů ještě. Já už myslím, jestli tam bylo tady, ale tady někdo myslím byla ještě chodba, ne? Nebyla tu ještě někde chodba? Tohle pak zkusím proskoumat, to tam vypadá zvláštně. Já mám pocit, že ještě někde tady nahoře jsem viděl chodbu, kolem který jsem prošel. Někde tady ze začátku to bylo hnedka. Nebylo to tady už? Jak se ukáž. Je, lagy, teď mě to laguje. Tak se zatím napiju. Dobrý, už to přestalo lagovat, ale stejně se radši napiju. Pohoda.
Dobrý, tak já. 19 minut. Pohoda. A tady jsem zapomněl uhlí a tady to nebylo. Tady jsem to neprozkoumal, nevím proč teda, ale neprozkoumal. Ale vede to tam dolů, což je pozitivní. A další kvalitní železo. Říkám, železo schovaný za uhlím je vždycky kvalitní železo. A tady je hodně jeskyň ještě, takže to... No tady to nikam nevede, takže tady vytěžíme uhlí. A hnedka se mrknu, v jakým jsem tady úrovni. Abych věděl, že je přece jenom diamanty, se vždycky hodí. A máme 56, tak jsou ještě hodně vysoko. Tady to zatím ještě moc nenajdu. Jo, tady nic není. Je, fakt. A tady jsou ty jeskyně. OK. Au. Mám obtížnost. A zatím jsem tady ještě nic nepotkal, tak já nevím. Ale další železo, další železo. Železo. A tady se nic nedostane, takže to teďka můžu v klidu vytěžit. Hlavně. Dojíst. Musím si dělat zbytečně starosti ohledně toho jídla, on ten chleba vydrží dlouho. A taky nedává zase tak málo. Takže jest tak chleba, to je na... A tady se jde ven, jasně. No, přišel jsem tady odsa, tady jsem ještě zapomněl tohoto železo a věděl, že jsem ho někde zapomněl, ale nemohl jsem ho najít. Ale uhlí. Tak to má zase dobrou výhřevnost, tady to ještě schovalý za železem. Krumpáč, jo, za chvilku odejde. Čiže až se vrátím, tak jsem možná na levé, a ještě na kameře se ho opravím. Potom Fender Farmě. No a nevím, ani kolik to bude stát. Tady vám rozsvítím, že teď tam nic nevidíte a pojď je taky moc ne. Tak pojď. Já to už zase mám, tyjo, to se bude pálit teďka. Jo, netopír, ten tady předtím ani nebyl, ne? Nebo tady byl předtím? A to je konec, takže ještě vezmeme uhlí. Uhlí netopír je hloupý, nebo tě zabiju. Jaj, tady je hodně uhlí. Strašně uhlí. To se mi líbí. Vykořiste mi, ať tam topím v té výpalovně. Blazerodama samozřejmě máte pravdu. Blazerody jsou možná lepší než uhlí, ale... Jako já mám doma staka půl bloku uhlí a ještě nějaký uhlí tam je vedle toho včasně, takže jako ono... Ale v podstatě mám možná 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9... 9 nebo 10 staků uhlí, takže zase mám na další stak bloku. Bloku, takže jako já to uhlí mám dost. Ono... Fortune 3 taky má tak nějaký efekt na to. A výborně, a tady je chodba dolů. A já mám pocit, a mě tady přijde nějaký povědomí. Tady ta chodba dolů. Já mám pocit, že už jsem tady někdy byl. Jaj, to vede hodně hluboko dolů a vidím spoustu želez. Já mám fakt pocit, že už jsem tady někdy byl. A mám pocit, že jsem tady byl tenkrát v tom, myslím, že v 21. díle, jak jsem byl prozkoumávat, jak se ten díl jmenuje Horské jeskyně, tak mám pocit, že jsem tady ten díl byl tenkrát. Mám plný inventář? Já mám fakt... Nepotřebuju Spider Eye. A tohle vede hodně hluboko dolů, já mám fakt pocit, že už jsem tady byl. Já se nemůžu pomoct. Protože já mám prostě deja vu, že už jsem tady někdy byl. A ono je to sklidně možné, já se ještě potom mrknu na video. Na ten 21. díl. Jo. Teď si pamatuju, jak jsem tenkrát dovejval, čili jsem tady byl, ale zvláštně tady nejsou torčky. A počkej, co jsem tady tenkrát byl? To znamená, že tady to nikam moc daleko nevede, já slyším zombíka. Nade mnou není, takže je to dobrý. Čili do zad mě nevleze a tady to... Tamhle je Creeper, Enderman. Creeper už po mně jde. Já je tady ještě díra dolů, tak po jochu. A on se mi dostane, hlupák. Enderman. Musíme zabít Endermana? Jdi, umři ty.
A já jsem tu Enmora. Hej, on to po mně nejde. O, tu umřu už. Jaj, tady se. Já dělej tady, kde budeš. Já, ne, pomoc, creeper, creeper. On mě nevidí. Svině. Uva, ne. Sekirkou tě zničím. A creeper je nade mnou. A on se ani za mnou neskočí. Jaj! Tak je to mělo jako mě strčil ten zombík dolů. Neštěstí mám feather falling. Já jsem to přežil, ale... Já zničím toho creepera, počkejte. Kde je creeper? Jaj! Jak se tady schovává, ne? A mě ušly strčky zase. Tak první fajty v jeskyni. A má mě to stálo život. Tak to je dobrý. Dobrý. A je to dobrý, tady tu chodbu máme prostě více nebo kurňa, ten zombík mě tam tam pak dobře strčil dolů. Tam může být další každou chvíli. A to bych slyšel. No, tak to jsem si tady teďka zazdal něco. Zas bylo něco na mé nervy, tady to. Protože hraju děsně strašidelnou hru jménem Minecraft. Takže úplně z toho tady mám nervy. Úplně jsem vynervovaný teďka. Ach, já to tady zase kecám. Je mi jasný, že vás tady ty mé rozhovory se mnou nebaví. Ale to už jsem prostě já, to už ke tomu patří. Já si myslím, že už jste si za tu dobu zvykli. Ty vole, já jsem vůbec neviděl. Šibeti! Creeper hloupej. A tady to je nový blok, čili tady jsem nově vygenerovaný jeskyň. Jedna osmičkový. Já ty nový bloky nebudu zatím těžit, dokud pořádně nezjistím nebo neuvidím nějak něco, co by se s tím dalo hezky udělat. Já používám jako design to dřevo, kombinace břízy, smrku a to mě stačí. Já prohodím ty torčky. Já si vždycky měním jenom krumpáč, torčky, krumpáč, torčky. No, to je hnedka lepší. A tady to vede hodně hluboko dolů. A tady už mám pocit, že jsem vybil, že tady to svítí, jo. Je torčka. A tady vezmu, že? No ne, železo, uhlí, už mám nesmysly. A počkej, když tam tady byly ty nový bloky, jak to znamená, že jsem tady nemohl být? Jaj, tady to padá dolů. Jo, protože to... V tom případě jsem tady ještě nebyl, když tady byly vygenerovaný ty 1.8 bloky. Hej, logi. Emeraldy. Tak schválně kolik. 3 nebo 4 já vyhodím. Tohle se můžu kdykoliv vyrobit. Dneska mám dost. A kdyby mě došlo, dá se je. Pavouk, ty vole. Já ho umlátím torčkou. Teda pokud nezabije on mě, nebo mě něco nezabije ze zadu. Já ho nemůžu vytnout. Umři už. No konečně. To je mnohem lepší s tím meč. Než s torčkama tady má tě do pavouka, ježišmarja. No, jsem to zase udělal. Bacha, další zombie kde? No, pojď. Dobře. Nehrajte si s Gorem, Gor má ultra epický meč. Čili nepokoušejte Gora. Nebo vás zabije. A, creeper! Už se začíná tady spawnovat pěkně. A slyším pavouka. Proč boucháš? Kurňa, to jsem musel explodovat. Já tady fakt toho pavouka slyším a ten se mi nelíbí. Ten zvuk. Jsem mnou sluchátko. A tamhle jsem něco vzadu ve tmě viděl.
Je to pair? Takže se můžu vrátit a tady vytěžit železo. Tady to ještě jede nahoru a tady bude ten pavouk někde, ne? Já ho slyším. Přede mnou se neschováš. Třeba tady tohle je. Tak jak jsem si myslel, že nenajdu žádný jeskyně, tak mi to opět vybedlo z omylu, protože jsem zase našel ultra velký komplex. Creeper! Dobře. Ale kolik chtějí hitu, kurňa? Na tři až teprve potom umře. Skeleton! Do jíst, nic po mně nejde zezadu. Dohýlovat a půjdem na něj. No mu to tady neži vytěžím. Hej, já ten krumpáč, já nevím, co s ním. Uvažuji, jestli to tady na chvilku potom neodejdu a nevrátím se sem vlastně kdy jindy. A jenom budu chtít jít těžit. Když prostě teďka se normálně vykopal suverénně na povrch. To mám plno. Se mám plný inventář už. A prostě jestli jsem se sem nevrátil někdy jindy. Až prostě mu mi to právě nejkrumpá, že ten už toho moc nevydrží. A já to možná i udělám, že tady toho ještě hodně. Minimálně tady inventář. Je to uhlí, to fakt padá mrtě. A hnedka půjdu na toho skeletona, nebojte se, nezapomněl jsem na něj. Hej, zase plnej stack. Kosti, pak vyhodím gunpowder a nebudu mi tu to vyhazovat. No, on za chvilku jde do točky, takže to bude další místo. Je tady ten skeleton? Tamhle je. Pojď sem, já tě vidím, před mnou se neschováš. Hej! Hej, co ho hitlo? Ty já. Pojď, trefně. Vedle. Vedle. Hehehehe. Ha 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 ha. Ah, to je vůl. On střílí do té kostky. Aaaaaa. Ho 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 ho. Říkám, nezahrávejte se s Gorem, nebo vás Goro strašně zničí. Hej, podívejte se. No taky šípů tady. Hej, on je až tamhle ten šíp. Já to byl vlastně, jak jsem tady kličkoval, jak mě nemohl trefit, chudák. Chudák, já jsem teďka zkazil sebe, vědomí, on si myslel, jak je strašně ostrý střelec, že prostě to je sniper a lapis. A já jsem mu teďka zkazil, že se do mě nemohl trefit, chudák. Možná bych na ty skeletony mohl být hodnější a nechat se občas trefit. Ježiš, to se zasmelu. Lapis, já už fakt nemám co vyhodit. Ech, měl... Tato uhlí tady je. Je, mě se... Vypnul dispatch, tuto je vám točí, no. 32 minut, takže to fakt měl promyšlet ukončit. On zase bude hodinový video, jako tenkrát v tom opuštěním dole naposledy. Želízka máme... 2/4 saku skoro. Hej. Díra. Skočeno. Výborně. No pojď. Umři už. Já, sorry. Ale zlato, výborně. Čelízko, já to se bude dneska pálit a za co to vyměním, to za to. Za co vyměním za to? Za štěrk. Pojď, výborně, kolik tady bylo, 6 zlata, dobře. A teď mám 60 FPS, tak dole najednou. Jak mě to nahoře lagovalo, tak tady mám najednou, je, zombík, zombík, někde je zombík. Tu je. To, já jsem vůbec nestihl přehodit na meč. Ale to dobře umřel. Takže teďka po mně půjdou všichni ostatní v okolí. Blízkým i dalekým a další emeraldy.
Kolik? Jenom jeden. Škoda. Ej, našli mě torčky, tady je voda. Teda nejdřív vypadá, že jako stojí. A poslední tak torčí mám z těch 3,5 nebo 4,5, teďka nevím přesně. Jakože mě došly. A tady jsou ty nové bloky, a je tady hodně, takže já vezmu kou, že nové bloky nechci. Říká, nevím, k čemu jsou vlastně dobrý. Možná se z nich něco dělá, možná si to hezký potom na design, nevím. Mně se moc nelíbí, popravdě, aby jsem se přiznal. Ale každý na to může mít vlastní názor. Nasplno, co teď? Shooter. Já se musím něčeho zbavit, jenom, že já nemám čeho už. Já mám skoro plný inventář koulu, jako. To bych fakt měl přestat, že mě to vždycky tak děsně láká, když ho vidím. Stejně jako železo. Dva a půl staku a taky už, taky mě to furt láká ho vytěžit, když ho vidím prostě. Co je tu? Tu nic? A najednou je ta voda. Počkejte. Tohle chci, tohle nepotřebuju. Tak, tak. Potřeba bloky na tu vodu. A jsem se jí zbavil. Vodně. Co dál? Dobrý. Si vezmeme tady to železo. Pohoda. Co tu máme dál? A ještě myslím, někde něco bylo. Jo, tady je díra dolů. Tak spát vodu. Kyblík s vodou mám. Takže na tu vodu nepotřebuji. Jinak je tady kompletně uzle a tam je dolů. Kde nevím, co je. Kdyby jsem taky mohl hodně rychle skončit. Což skoro s plným inventářem koulu. By jsem jako, to byste neslyšeli, pěkný slova. Ale tady byla láva dole. A je tu redstone. A zase musím něco vyhodit, a tukla už fakt nemám co. Prostě tak šutu. Když oni ty šuty se teďka docela taky hodili na tu vodu třeba. A jako to si budeme nalhávat, kamenů jako taky moc nemám, kuňa mi to železo. Další redstone, ale uvěrně ještě místo mám naštěstí. Já tady ten obsidian. Ale já ho nemám už kam dát, jako já bych se ho tady třeba vytěžil. A já mám vlastně obsidiany v endu, tyjo, na ty... V endu, tyjo. Já bych na to taky měl docela šáhnout, na tu, aspoň na tu cestu si mám nějak nadizajnovat. Je tam, to je furt z těch cobblestone, jako jste to viděli na začátku, když jsem stavil Enderman farmu. Mimochodem ten díl vyjde zítra. Takže prostě... A tady nahoře ještě něco je. Já vůbec nepoužívám ty perly, to je taky docela problém a... Kde to jsem? Jo, tady jsem úplně na začátku, jasně. Nebo ne? Počkejte, odkud jsem to vůbec spadnul, jsem přiletěl tady to, ne? Jo, tady jsem na začátku. Já zkusím jít nejdřív sem. Jdeme to tady prozkoumat ještě tu. A pak už to asi vážně pro dnešek ukončí, tak... To musím dostanout za kamerou a uvidíme se asi až na rozhledně. Je, on se zapálil, blbec. Pápa. Už umřel. Hej, tady to je velký ještě, tady to je hodně, hodně velký. Tady to končí a tady další iron. Co tu? Tady nic není. Tam bylo nahoře iron a tady to vede ještě... Alu, tyjo. Prvně. A já jenom tam kašu, tam je vlastně ta láva. Už vím, proč jsem ho tam nechal. Ježiš, to je to je. Čekajte, někdy prostě jdeme tady, toto vypadá, že nikam nevede. A bude to vede tam, kde už jsem byl nikdy. Jo, pod tam ořech. A já už myslel, že tam je láva, jak jsem tam viděl to světlo, a stejně se tam v klidu skočím dolů. A tady to je velký. Tady je ta díra, jasně. Takže jsem se že jsem umřel už. Zase plno, 3 taky. A Ironu, já už nemám co vyhodit. A nemám dřevo.
A jsem si udělal ty koubloky. Tam mám poslední tak šutru a ten se mi fakt vyhazovat nechce. Počkejte, já vyportuju tady ty čtyři poslední perly a zase budu mít místa. Jaj, co to je? Jej! Co to je? Toto to bylo. Ale dával to docela slušný damage a proč jsem sem placenul tohle? Toto to bylo. Viděli jste to? Co to bylo? Kolik lidí, jak to mě napište do komentářů, co to bylo? Nějaká fialová potvora, nějaká... To snad ne. Dva skeletoni, tři! Že by tady byl spawn? Tady jsou emeraldy na stěně. Pojď. Dia! Mám diamanty! Jupi, takže... Ještě jsem to neukončil už tu jeskyni. Ještě, že jsem ještě tady zůstal, tyjo. Jsem se připravil takhle o diamanty. Tak proto tady byly tři skeletoni, jasně, oni to tady hlídali, já už pak nemám co vyhodit. Poslední stack shooterů. A oni dropnou luk. Krásně, na ně nemám místo. Tak ale tady to je hodně dobrý diamantíci, čili... Se tady ještě vyscreenuju, ať mám zase miniaturu do videa. Výborně, miniatura do videa, já jdu vykopat. Je, já na něm mám místo, co vyhodím. Trávu. Šutry. 9 diamantů z... ve 4. Co mi úplně zapomněl počítat kostky, kolik jich tam byl. Láva, čili tu si ještě zaleju, než nám zase nějaký inteligentní skeleton se střelí. Další redstone, další kou, zlato. Na zlato ještě místo mám. Ne, to si určitě vezmu, že na to ještě místo mám. Juc, dobrý, musím se nechali, tam nebyla láva a nespal. Ej, tady je hodně zlata. Tady bylo hodně zlata. Koul. Dřív vezmu tady ten redstone. Ej, jako já to jsem udělal blbost, že jsem si sebou přece jenom ten krafták nevzal. Nebo aspoň dřevo, že jsem si sebou nevzal. Výborně, ještě něco tu je. Jo, tady byla ta láva, jasně, že to tady osvítím. Ten luk, ty jo. No a co? Ještě. No, v podstatě stejně ty šípy nebudou, takže luk mě teďka v celku naprtal. Luk už doma mám. Když je z tří čtvrtin rozbitej, takhle přece jenom. Přece jenom tady furt luk, který mě pomohl zabít draka. Myslím tady na mysli ten Lux Infinity, že se mi ještě furt nepovedlo přijít na to, jak ho když tak opravím, že? A přece mě škoda ho rozbít. Přece jenom to je skvělý look, je tam nějak Power, Infinity a Fame tam myslím, je? Takže jako to není tak marný look. Jsem v průvě, teď jsem málem seskočil dolů. A je to tady mrtě moc. Čas tady potom možná vyscreenu souřadnice a zajdeme se ještě v příštím díle, tady budeme pokračovat, že si za kamerou skočím vyklidit inventář. Lapis, ten se bere. Dokud na něj mám místo. Dilema. Já udělám torčíky, kolik jich půjde. No ty vole, to jsem si pomohl. A jako 40 kou se mi tady nechce nechat. To já jsem fakt udělal blbost, že jsem se nevzal to dřevo, jsem si tady třeba mohl udělat čistku, nebo já nevím něco. To se mi tady nechce nechat. Já hele 9 šutru to vyhodím. Ale tady ty tyčky musím nechat, no, nedá se nic dělat. Tohle vytěžím. Iron, ten beru. A tady to ruku, co mi to vejde, nevejde už. Ježišmarja, jsem měl takovou bolu, že jsem si to nevzal s sebou. Až na to. Čas, tady udělám souřadnice, screen.
Tak jo lidi, já už to teda pro dnešek ukončím, máme stejně nahráno 40 minut, takže by byl za chvilku konec a já se dopravím za kamerou domů, tam si vyklidím inventář a pak se vrátím sem a v příštím díle tady budeme pokračovat, už tady budu mít vyklizený inventář, opravený hlavně krumpáč, že to už má fakt na kahánku a v příštím díle tady budeme v této jeskyni pokračovat, je tady fakt obrovská, tak jo. A budeme v příštím díle asi tady do té průdvy, co je tady nahoře, tak jo. Tak zase někdy...